Jak byla velká kusatka jsem dala to. Takhle. Odina vzala mě z mraveniště, oni tady jsou to všude mravenci červený a mě už hryzli. Kde? To nevadí. No co? Já myslím, že červený mravenec nic neudělá. To právě, že udělal. Na stole. To povedlo, řekněte mi něco, jak se vám stavilo. Dobře. Tak na půl. Myslíte, že to vyhrajem? Ano. To žije. Fuj. Jede poštovský panáček, jede poštovský pán. Na louku a shodou okolností tady leží název našeho oddílu. A nakonec je malý Ečko. Bacák, karimatku, ešus, malej ešus, nějaký příbory. Potom jsme říkali ještě pláštěnku, teplý pyžamo nebo něco na spaní, spodní prádlo. Vyberou všem velký. Teď. Pepa z Bepa. A co to je? Pepa, Adam, Nela. Nela. Emma. Honza. Matyáš. Adam hraje. Chceš ještě jeden? Nevíš.
Hledám děvče na neděli, aby mi kamarádi záviděli, aby si nemysleli, že jsem samotná. Dozvěděli, že máš přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám. Hodně štěstí. Hodně lásky. Hodně peněz. Hodně zpívání. Hodně kreditů. Hodně dobrý auto. Hodně guláše. Hodně řízků. Ať už doděláš své auto. Hodně přátel. Já nevím. Hodně šiše. Hodně dětí. Tak hodně úsměvu. Hodně hodně. Hodně koní bravku. Stále dlouhé vlasy. Hodně dětí. Klíček číslo 2, patří vám balíček číslo 2 z celý bedny. Klíček číslo, Adame, 3. Takže máte 2 a 3. Kdo ulovil pilota? My. Takže máte 1, 2 a 3 balíček bedny. V tuhle chvíli zůstává v bedně polovina pokladu. Chymie. Ten skandál je drsný, děti, co? Randál byl lepší, ne? Ne, skandál je lepší. Skandál je lepší než randál. Dává strašný hodnoty. Tam je skandál nedá kuličku zdarma, takže tím je lepší. Tím je lepší. Ahoj, koukej, co jsem tady dostal. Užívání je lepší. Tak, úplně základní vklad je 150 ml. To je množství, díky kterému se dostanete na první část stupnice, to je 0. Doufám, že to je zavřený. Jestli nám prodá nějakou sklenici. To je pravda. Pomalu, opatrně. Máte to vypouštět, jo? No, nám to totiž prokapává trošku. A do rána bychom měli válec prázdnej, takže bychom si to znova museli kupovat. Takže my si to vypustíme. Zítra si Opatrně, ať to nevylejeme. A hlavně to pak nezapomeňte zavřít, ať si to Ninuško, jak to vidíš? Já